Vítám vás u nového videa, úplně u nového kanálu. Prosím, abyste si nejdřív like a jdeme na video. Prosím, přihlašte si odběr a dejte prosím like, takhle. Jo, takže aby jsem šel k videu, takže teďka budu hrát Vajpon. Třeba za Edgara. Smite mode, engage, face defined disinterest. Za mě teďka nikdo nebude volat, protože už čtyřikrát vám říkám, že můj kamoš Šipa Parise mě volala a volala mě. To nechápete, prosím. Alright, who needs divine intervention? First takedown! Can I smite you from here? CEO of Brawl Stars. Double takedown! Triple takedown! Quadruple takedown! I'm doing Angelic. Double takedown! Double takedown! Double takedown! Giving Angelic angst. CEO of Brawl Stars. I'm grounded now. You've met your divine match. Abyste viděli, já hraju teďka z hard. A kdyby něco tak... Here to save Pokud you nemáte ještě again. odběr u Chyba Parise, tak si ho nechcete. 4 takedowns left! Double takedown! Do you know? Prepare to face divine disinterest. One takedown left! Maximum aura points. Změním se kvůli mému kamošovi, protože teďka dám svůj start drop otevřít mému pejskovi. Doufám, že mi otevře legenda. Příště, jak je teďka season jako těch dárků, jako to, tak by se mi fakt tak mi zítra mi otevře můj vlastní jeden dárek, protože padl mi legendary a z toho mi padl ten Rare. to díky za kdyby něco tak, já mám pejska z Ukrajiny a kdybyste dělali like, tak ho nehodím podpoříte, protože já třeba budu mít 1000, tak víte, co udělám? Svýmu vlastnímu kamarádovi koupím nový mobil. Slyšíte to tak? Je to divný, ale dali jsme si sázku, až on bude mít jako 1000 odběratelů, tak my taky koupíme. No až mi YouTube pošle peníze, tak mi ho musím koupit taky. Takže dáme si třeba ještě 4 hry a budeme třeba končit. Já nemám moc času, za chvilku musím být na fotbal. A až budu mít 3000 odběratelů, tak udělám video o tom, jak budu třeba z jednoho e-shopu Temu nebo z Wish,
kupovat 4 mobily. Jasný? A nebo třeba pak si můžete vybrat. Pojedu do Hradce a tam jim koupím asi 5 mobilů, iPhone, jo? A to jen když bude 3000 odběrat. Don't be salty. Take a shower. Jinak prostě... Já se těším, až Buzz Rakeťák nebude. To je takový prostě... A kdyby něco tak... Víte, co by bylo dobrý? A budu mít tak 3000 odběratelů. Tak mému kámošovi se v Brawl Stars. Jsem 3krát smazal jeho účet. Tak, až budu mít 3000 dětě, tak mu koupím 2000 gemů. First takedown. Protože on je to tady. Double takedown. Birdie, birdie, birdie. Třeba 20 odběratelů. A budete třeba se mnou hrát. 4 takedowns left. 4 takedowns left. One takedown left. Napište mi do komentářů, jestli jsem dobrý za Dynamajka, nebo napište, jaká je vaše nejoblíbenější postava. Třeba až budu mít 1000 odběratelů, tak si koupím 10 postav. A vy mě napíšete, jaký postavy do komentářů, jasně? 10 nebo 5 postav. Záleží, kolik budu mít odběratelů. I'm ready to serve. Ooh, you got destroyed. Jo, tak já musím končit, jo? Takže pro dnešní video by tohle bylo všechno. Já vám moc děkuju a u dalšího videa zase čau.